Čtyřtýdenní výstava vlaku a kolejiště v plném proudu. Každý týden na zájemce čekají jiná, obnovená kolejiště vytvořená podle reálných míst. Modely mají zachycovat nejenom krajinu, ale i epochy. Návštěvníci tak během měsíce uvidí jak moderní vlaky, tak i parní mašinky a staré vagóny. Je dobrý, když člověk má jakýsi cíl, takže to je fajn, prostě když dvakrát do roka, v našem případě dvakrát na podzim a na jaře, klubovnu připravíme, vláčky opucujeme, tratě vyčistíme a pustíme sem lidi, abychom ukázali, co jsme udělali. Je to pro nás, je to zajímavý cíl a jednak je to samozřejmě, chceme se pochlubit, když vidíme ty lidi, vlastně jak tady koukají a vlastně jak ty děti mají rozářený oči, tak je to fajn. Kromě pozorování kolejišť si lidé mohou vláčky i osahat nebo si dokonce vyzkoušet nějaký řídit. To ale pod dohledem členů klubu modelářů železnic, který je tvořen i dětmi. Vlastně tady toto je náměž na Hané, to je ta stanice tady tato, kterou ovládám, a toto je vlastně moje sousední stanice tam. Tady toto jsou koleje a každá ta červená čára s těma číslama je souprava. Výstava si tedy najde cestu k dětem i dospělým. Ti se tak vrací do svých dětských let, kdy si s vláčky hráli. Obdivuju hlavně to, jakým způsobem se to modeláři zhostili. A myslím, že i děti, i dospělí ocení to, jak mají blízko ty vláčky, že si je vlastně můžou pomalu i osahat, můžou se podívat na ten materiál.